Nejprve chci se vám omluvit, že dlouho nevycházelo žádný video. Takže dneska to napravíme. Dneska vám ukážu, jaký já mám recept. Já mám svůj recept na ledovou kávu. Teďko, jak jsou ty vedra, tak strašně ráda si dělám ledovou kávu. No, co budem na to potřebovat? Kafe, já používám tohohle baristu, ale vy můžete použít jakýkoliv rozpustný kafe. Tak uděláme si kafíčko. Takže můžete tam dát 3 lžičky rozpustné kávy. Takhle nějak to. Teďkon dáme cukr. Můžete si tam dát cukr, či nemusíte. Ale já to mám ráda, já si ho tam troš dám. Můžeme dát 3 lžičky. Tak. Teďkon to zalijeme. Veme vodu, zalijeme to horkou vodou. Nějak tak, nějak do půlky, no tak. Vemu si vás sebou. Teď se nám zapla konev, ale to nevadí, takhle nějak to vypadá. A teď přichází ta dobrá část. Promiňte. A teďkon tu kávu rozmixujem ponorným mixérem. Tak a jdeme na to, jdeme to mixovat. Do husté pěny. A mixujeme do hustá. Dáme zpátky. Uděláme krásnou pěnu. Teďkon to odšroubujeme, ale neuklízíme to, protože to ještě budeme potřebovat. Koukejte na tu krásnou konzistenci. Vidíte tu pěnu nádhernou? Takhle to oťukáme. Tak, necháme tady to krásný kafe, tu krásnou pěnu, kterou jsme docílili. Teď si nalejem do skleničce mlíko, abych si to neumazala. Dám to sem opatrně, to nevadí, kávu nepotřebuji. Teďko nalijeme mlíko
asi takhle. Teď vaj, sklenička. To si prosím vás nevšímejte. Spadla mi sklenička, tak to tam našroubujeme zase. A naházíme tam kostky ledu. Dojdu si pro led. Já už bohužel, mě už došel led, kostky ledu, tak domlátím ten zbytek. Mě to moc nechce líst na ty kostky, potvory jedny. Vy nepůjdete. A už jsou venku. Jelikož já mám jenom 3 kostky, budu si muset nechat udělat led novej. Tak, mezi tím, já si dám, napustím si. What? Tady je ještě jeden. Potvůrka, tak 4 ledíky mám. Poslední, ale já si to naplním si paletu, tuhle tu ledovou paletku víme, rozumíme si a teď rozdrtím mlíko s ledem a pak na to mlíko naletím. Tak, vezmu vás sebou se na to podívat. Je tam mlíko, kostky ledu. A teď vezmeme ten mixér a rozdrtíme to, snad to bude. A tu pěnu si na chvilku dáme. Můžeme osladit trochu i to mlíko. Tak. Jedna půl lžičky, tak. A ještě to zamixujeme. Klenička je docela studená. Tak, stačí. Odšroubujem. Tak, šňůru takhle, vytáhneme to z bezpečnostních důvodů. Já to tady otřu, aby to nebylo tak.
ten bordel dáme na. A teď je to je krása, co? Já jsem s tím spokojená. Leč už je v tom rozmíchanej. To je krásné mléko. Teďkon vezmeme tu kafičko a opatrně to naliju do té sklenky. What? Se nám to pění? Vidíte to? Teď vás musím položit. Mám tak hezkou pěnu, že to musím nějak pochytat. Uděláme takovou krásnou čepicu. Mám z toho jak šlehačku to. A což je úplně úžasný. Já mám šlehačku. Jo? A mě to přetýká, bohužel. Takhle nějak to vypadá, bohužel já mám malou skleničku. Já mám nějakou malou skleničku, jsem to neodhadla, tak... Zatra, sakra... Mám malou skleničku. Nepište mi to prosím vás do komentáře, protože já to vím. Asi takhle nějak to nechám. Dáme brčko. Někam. Sem. A takhle nějak to vypadá. Takhle krásně to vypadá a přeji vám dobrou chuť. Dobrou chuť.